Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Dramatický příběh z období kolektivizace. Radosti i strasti vojáků v malé pohraniční jednotce. Nebo příběh muže, který se ještě zdaleka necítí být starým. Soudím tě láskou, na konci světa, anebo dědečkem proti své vůli. V sobotu večer sledujte film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.